Takže lidičky, já vás vítám z kanálu David Hrubý a nyní vás vítám u prvního videa z fotbalových challenge. Bude se střílet z půlky, budu střílet na břevno a pak se budou dělat penalty, kde budou všichni a postupně budeme se dávat nějaký body asi na to. Ano. Takže jo lidičky, teď se budu dělat střílet z půlky na branku. Budu zkoušet i břevna a zkusím dát ty golmanovi nějaký góly, ať se mi to povede. Takže tyhle ty střely z půlky se mi vůbec nějak nevedou, tak teď jdeme na penalty. Takže teď se budou střílet střely na branku, což jsou penalty. A budu tady mít s sebou i nějaký, kdo se mnou bude kopat, bude nás pět na to, na střely na branku. Teď. Takže bych řekl těm svým penaltám, tak se mi první hned dvě nepovedly. Hrálo se vyřazovací, takže se mi hned první penalta se mi povedla a druhá už ne, kterou jsem měl dát. Takže pokud se vám video líbilo, můžete video dát like. Budu rád, když dáte 500 lajků pro další takovouhle challenge. A pokud budete chtít další videa, tak mi i to napište do komentářů a já se s vámi budu těšit u nějakého dalšího videa a zatím čau.